Všimli jste si, že ty začátky pracovních týdnů jsou takhle těsně před Vánoci, tak jako snazší? Ne? No tak nic, tak si dáme Top Star. Dobrý večer. Vznikl takový projekt, kde tváře televize Prima namluvili pohádky pro děti na CDčko a poslali ho před Vánoci do světa. Známé pohádky, známé tváře. A jak to dopadlo? Takhle. To musíte posoudit sami. Každopádně pojďme si říct, že pohádek není nikdy dost. Zakladatel elektroswingu německý DJ Parov Stellar opět přijel potěšit své fanoušky do České republiky. Ne všichni, ale odcházeli z koncertu spokojení. Nejenže vyměnil zpěvačku, ale navíc ho elektroswing trochu přestává bavit. No jo, no, ale to je prostě hold změna je život. Aneta Wignerová poprvé vlastně veřejně odhalila těhotenské bříško. Na sociální síť umístila fotku v plavkách, ke které připsala, že ani v 7. měsíci na ní stále není nic poznat. No teda takhle. Už trošičku jako jo, ale nutno říct, že modelce to jako nastávající mamince vážně sekne. Další informace už má pro vás Kristýna, tak pojďme na ně. Je pár takových životních věcí, které vás můžou potkat. Ano, i vás. A pokud je ustojíte se ctí, tak už víte, že vlastně zvládnete skoro všechno na světě. A něco obdobného si zažila i zpěvačka Mucha. A přestože je to na první pohled docela slušný ďábel, je to vlastně všechno tak trošku jinak. Vánoce už za dveřmi a lyžařská sezóna spuštěna. Tak se otvíralo i ve Špindlu. A tam je to vždycky takový jako pompézní a známé tváře, drahé outfity a nevypsaná soutěž o nejhadříky na sjezdovce. Byli jsme tam. Na pondělní večer trocha sestřiček a sexy doktorů? Co? Modrý kód? Už za chvíli na Primě. Užijte si to, hezký večer.